Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Letošní největší křesťanské svátky získávají kvůli vnějším okolnostem subtilní, možná až osobní ráz. Oslava se stěhuje z kostelů do domácností, do rodin, někde jsou lidé úplně sami. A jak tedy máme slavit, tak o tom budu mluvit s Dominikánem knězem Jindřichem Martinem Poláčkem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. V Velikonoce zavřených kostelů prožíváme asi každý jinak a někdo by se možná mohl cítit trochu bezprizorní, neví, co má dělat. Myslíte si, že je k tomu důvod? Tak určitě ta situace je jiná, je nová, je to něco, co neznáme a kostely jsou zavřené. Když jsem sem dorazil, tak mi tedy naše kameramanka hned napomínala, kdy otevřeme kostel. Co vy nevíte? Co ještě? Kdy to což bude možné. já nevím. A jako ta situace není jednoduchá. Prostě jsou zavřené kostely a bohoslužby, tak jak jsme zvyklí, nebudou. Dobře, a je možné to vůbec nějak nahradit? Víme, že pro křesťany a křesťanky jsou to největší svátky v roce, tak ty oslavy mají svůj jistý ráz, pevnou liturgii. Dá se to nahradit, když je člověk doma? Vím, že možná budou nějaké přenosy v televizi, ale přece jen, anebo jsou, už na ně můžou lidé dívat. To máte tak hezky vyvážené křesťané a křesťanky. Ano, eh, protože to... to tak je. <laughs> to je prostě milý. Eh, samozřejmě, my si musíme uvědomit jednu věc. Liturgie pro nás v chrámě je důležitá. Je to něco bytostně důležitého pro křesťana. Člověk, který třeba jde jednou za rok na mši, na půlnoční o Vánocích, tak to má spojený s tím kostelem. Lidi tam vzadu popijou a dívají se na toho velebního pána, co tam něco slouží. A jsou to Vánoce. Vánoce vlastně v té liturgii tam nic moc není. Ale Velikonoce pro nás křesťany je bytostně důležitý jít do chrámu. Jít do chrámu, protože. Na zelený čtvrtek dostaneme Eucharistii, na velký pátek uctíváme kříž. Bílá sobota nic se neděje, je mrtvo. A přesto jdeme do chrámu, abychom adorovali u božího hrobu. A pak čekáme na to vzkříšený, který nás prostě nabije, který nám dá tu energii. Takže když jsou teď zavřený kostely, tak je to bída. Pro křesťana je to těžký. A já chci povzbudit všechny lidi, že ano, je to teď tak, jak to je a věříme, doufáme, modlíme se, aby to tak nebylo dál, ale jako dobrý to není. A teď musíme hledat... Způsoby. Když budeme hledat nové způsoby, tak co by to mohlo být? Co byste poradil? Já si myslím, že je velká příležitost, aby se ty Velikonoce staly svátky rodiny. To možná zní tak trošku ideologicky, ale kdyby ty lidi, a oni vlastně nic jiného jim nezbyde, než aby se sešli spolu a nějakým způsobem si vytvořili domácí liturgii. Ono to existuje, ale my křesťané to... Neděláme. Neděláme často, to často, protože to. jsme zvyklí na kostel? To je krásný... Hmm. Je nádherný v té židovské tradici, že když ten chlap v pátek přijde s těma klukama z ty synagogi a slaví se ta večeře a má to ten domácí rozměr. My to, U nás to tak není. A možná ho máme objevit víc. A myslím si, že by křesťané v, o těchto velikonocích měli být víc doma, víc být spolu. Což aby, musí. Což musí. A nebát se to slavit spolu. Nebát se přečíst si ten příběh o zmrtvých stání. Máme ho v Evangeliích, na několika místech. Je to nádherný příběh o tom, jak Ježíš se zjevuje ženám, jak se zjevuje pochybujícím učedníkům. Dá se o tom hodně mluvit, meditovat. Ta rodina má velkou příležitost. Mm -hmm. A pak bych to hlavně spojil s dobrým jídlem aby to byla pořádná oslava. Aby to byla pořádná oslava. Je to možná šance uvědomit si pro lidi, kteří nemůžou být na jednou organizovaní v těch oslavách, v kostelích, jaké je jejich místo v církvi? Že teď aby si prožili Velikonoce, tak musí sami začít se snažit, nebo jak jste řekl, číst písmu, nečekat, až jim to předloží kněz? To je dobrý paní Veroniko, to mě teď napadá. Ty lidi někdy si to šli do toho kostela pěkně odfrknout. Jít na tu Bílou sobotu, na to vzkříšení. Já jsem zažil pár takových vigílí, z kterých mi bylo fakt smutno. A to nemyslím jako vůči těm lidem, oni, oni za to v podstatě nemohli. Ale často to bylo jenom tak, že tam přišli, protože se to od nás očekává, protože slavíme to vzkříšení, vyslechnou se ty čtení, zaspívají se ty chvalospěvy, slaví se Eucharistie a jdeme domů. A to teď není. A možná je to dobře, že to není. Já nechci být jako. Demonizovat tu dobu ani být nějaký apokalyptik, ale myslím si, že to je pro ty lidi jako dobrý, že musí hledat, a to je důležitý, jestli ta jejich výrade na hloubku, tak to budou hledat. Jestli to nebudou hledat, tak to jde do hnoje. Vyhoďoven, nářek a skřípění. Ale jestli to chceš hledat, tak musíš jít někam jinam. A může to změnit ve výsledku i celou církev? Protože to je něco, co si můžou lidé zažít i jako určitou osobní emancipaci. To je politická otázka. K bohu. I praktická. Protože třeba papež František radí lidem, kteří nemůžou a nemohli před Velikonocemi přijmout sváto smíření, jít ke zpovědi že mají uh, své hříchy vyznat přímo Bohu a to boží milosedenství se dostaví okamžitě. Jestli třeba lidé nezjistí, že ale tohle to je vlastně... věříme, to věříme pořád. Dobře, ale někdo to může mít tak, že tu spověď jakoby potřebuje. Jestli se třeba nedajde víc lidí, kteří si řeknou, no ale vlastně proč? Vy jste se tam tala, jestli to může změnit nějakým způsobem tu církev, církev, Protože se emancipují věřící a protože zjistí, že řadu věcí můžou zastat sami třeba bez kněze jak nad tím rozjímám tyhle poslední dny, církev je tak jako vtělená do našeho evropského myšlení, ve kterým my žijeme, že si myslím, že ne, nepůjde o nějakou radikální úplně změnu, ve smyslu bychom čekali, že se jako zachvěje. Jo, já nevím, rozumíte mi, jo? Jako, že to prostě je něco, Někdy se vytýká církvi, že vlastně by měla být víc nasazená, ale možná to nejde, možná to takhle není nastavený, možná jako vůbec toho nejsme schopni, jestli mi rozumíte. My možná jsme tak nějak v tělení nebo uzavření, takhle bych spíš řekl, my jsme spíš tak uzavření v nějakým tom myšlení evropským, i ta církev v tom už je. A já bych jako neočekával nějaký velký zázraky ve smyslu, že se něco jako strašně radikálně změní. Možná ne na začátku, ale jestli to nemůže být ten impuls, který třeba ke změně povede, ale já vím, že Vždycky se... to může být impuls. Vždycky v dějinách, když se díváme na ty pohromy, mory, španělský chřip, když se na to díváme, vždycky to mělo nějakou, nějaký impuls k nějaký změně nějakých lidí. Takže si myslím, že já jako neočekávám nějakou radikální změnu. Jako dneska se hodně mluví o tom, jak společnost bude jiná, jak se všechno změní. Ano, něco se určitě změní, něco půjde jiným směrem, ale teď nechci diváky nějak pohoršit, jo, ale my jsme strašní potvory. Lidi. Jo. A my si vždycky ten život budeme chtít zlehčovat. Vždycky si budeme chtít hledat ty svoje úlevy, pohodičku a i když se spoustu věcí změní, samozřejmě budeme v krizi ekonomicky a tak dále, to víme všichni, to nemusíme jako nad tím meditovat nějak dlouze, ale přesto si myslím, v takovém tom duchovním hledání tam budeme pořád, pořád na začátku a pořád budeme muset jít tou cestou, jak bych řekl to Kristovo, že si to budeme muset vybojovat. Jako, že že to nebude ne... nikdy vyhráno. Jasně, že ne. Jasně že ne. Nedělejme si iluze, že svět se zboří. A, a vystaví líp znovu. A vystaví se líp znovu a začne nějaký krásný svět, apokalyptický, konečný, ve kterým se všichni bude mít rádi a ve kterým si všichni budou mít milosrdenství odpuštění. To, to nic takového nebude. Protože člověk je potvůrka, která si to musí vydobít a na něj musí upadnout ten Kristův kříž. To jsou ty velikonoce teďko. Co prožíváme tak zvláštně. A kdybych to ještě ale zase vrátila na tu, řekněme, praktickou nebo konkrétní rovinu. Tak a zeptala se na změny, které podle vás by ta církev potřebovala nebo které by jí prospěly. Tak co by to bylo? A teď bez ohledu na to, jestli se za to nějak zaslouží ta jako nákaza a ta krize, kterou prožíváme? Tak tlačíte mě trošku do takového jako vyjádření, abych řekl, co církev potřebuje a co by měla. To spíš srdcám na váš názor. Ale tak jsem kněz, ano. jsem služebník církve, jsem ano. placený zaměstnanec církve, tak můžu nadávat na svý zaměstnavatele. Jak jsem říkal, já nevěřím v takový ty modely extremistický, který by dávali tu odpověď jako jasnou, je to prostě proces hledání. Jo, a já to třeba vidím i u toho papeže, že on, on to hledá. Jo, on jako je člověk, který je otevřený, to je na něm vidět samozřejmě. Někteří ho strašně oslavují, jak je strašně otevřený, ale já si myslím, že jakoby je tam ten proces toho hledání a my musíme hledat. Ježíš řekl, já jsem cesta, pravda, život. Jo? A cesta je pro mě aspoň jako člověka, křesťana, muže, Jindřicha, kněze. Jsem zaměstnané církve. Je něco, co potřeba je jít. Jestli mi rozumíte. Za lidmi. A nebo Z, prostě za lidmi, být za, ne, za nezůstat stát. Přesně tak. Já si myslím, že tam musí být to... Já se ne... vůbec nebráním některým radikálním změnám, které by mohly nastat v církvi a které třeba nastanou. Nebudem si dělat iluze. Ale musí to být proces, který bude v tom duchu pravdy a té cesty a toho hledání. Takže nikdy nebudeme na konci, to už jsme si řekli. Nikdy nebudeme na konci a ještě taky bych řekl, že někdy církvi to vždycky trošku trvá, jako ona má vždycky takové trošku opožděný ty hodinky. Takže. Někdy je možná lepší, že to vydá na než jeden <laughs> volební mandát. Někde, někde už jsou orloje, jakoby uh, uh, už svítijou, uh, jakoby světlem osvíceným člověkem a církve ještě pořád tam má ty apoštoly, kteří tam chodí, ale byl, když jsem když si to říkal, že to je prostě opožděnost církve, ono někdy ta opožděnost tak je jako úplně nevadí. Ono to má svý kouzlo. A teď nemyslím, jako samozřejmě hodně lidí na to zařvalo, ale a přece se točí, ale zase má to nějaký dopad takový všeobecnej na lidi, že to hledání je nesmírně důležitý. Jo? Já, já, já fakt jako jsem zastánce toho hledání. To jako člověk potřebuje v tom životě objevit, najít sebe. Najít Boha a najít druhý lidi. Patříte do kazatelského řádu a teď se kázat zkrátka nedá. Ne úplně tak jako předtím, možná máme nějaké moderní technologie, skrze které se dá mluvit k lidem, ale zajímalo by mě, jak to prožíváte vy, ty letošní velikonoce? Dá se kázat, dá se pořád kázat. Kazatel, ten, kdo káže boží slovo, tak já vždycky říkám, že to kázání z je to úplně nejprimitivnější způsob sdělování nějakého. Jako my jsme si to je taky jako to naše katolické, že jsme si zvykli, že lidi jdou, co bylo v kostele, no kázal a o čem, o Pánu Bohu, no a jako tím to hasne, že jo, tak kouřil za kostelem. Ale my vlastně jsme jako zvyklí na to, že se díváme na toho, co tam velebný Pán povídal. To je úplně, je to zcestný v podstatě. Já neříkám, ty kázání jsou důležitý, oni můžou něco člověku otevřít, pomoct mu, ale myslím si, že to kázání naše spočívá úplně v něčem jiným. Jistě, když budou plný kostely a budou tam lidi a já k ním něco můžu říct, je to výzva, je to pozvání a já to mám uskutečnit a dělám to. Ale zároveň si myslím, že to není ta jediná forma. Já bych, já nevím, že jsem to mě, možná někde říkal, jeden náš bratr, Fra Angelico, maloval. To je 15. století, to je ve Florencii. Vymaloval nádherné věci v těch konventech. Bratři maloval svatýho Dominika, kříž, máři Magdalénu a tak dále, ty biblické výjevy. A jednou namaloval taky nebe. Namaloval nebe a do toho nebe šli ty lidi, to byl takový jako ta zahrada rajská otevřená, tam byl jako Bůh Otec, Syn, Pana Maria, a nádherný jako anděle všude a to. A ty lidi do toho nebe vcházeli a takhle se drželi za ruce. A pak namalovalo peklo. Ty různý dňáblíky a čertíky. A, a do toho pekla ty lidi padali sami. Nikdo se nikoho nedržel. A to mě fascinovalo. A to je kázání. To je forma kázání, že vlastně tomu středověkému člověku vyjevil vlastně hlubokou pravdu víry, že do nebe nejde nikdo sám a že peklo je opuštěnost. A když nemalujete obrazy, jak se tedy dá kázat teď, když, když jsou zavřené kostely? Veronika, to je výborné, Nebo že malujete? Se nemaluju obrazy a jsem rád, že se nebojíte dál na to navázat, protože by se to dalo takhle ukončit pěkně středověkým předověkým frangelikem. Setkávám se s lidma. Normálně s lidma. Třeba lidem zavolám. že jsem třeba někde venku a chci je pozdravit a říct jim, že je mám rád. Volám domů, volám mámě, svýmu bráchovi, tátovi prostě normálním způsobem se snažím být spojen s lidma. To si myslím je hrozně důležité. Jako my jsme si jako dost tak jako zapomněli, vytlačili tyhle věci, ale to, že zavolám někomu a řeknu mu, hele, jsem venku, je tady krásně, zapadá slunce, je mi dobře, myslím na tebe, ta doba je těžká, je to divný, co se děje, ale jsme spolu. Je to kázání nebo ne, já nevím. Ale možná to já to nepovažuji za kázání, já to považuji za normální přístup. Aby lidi nebyli sami. Já nevím, jestli, jako aby lidi nebyli sami. Jako na sami. Těch Abych třeba já nebyl řednika. sám. Jindřich Martin Poláček, díky, na nashledanou. Já taky děkuji. Vám děkuji, že jste se dívali a přeju požehnané Velikonoce.